Nazdar lidi, z mého dalšího videa. Jak vidíte, je to druhý díl z naší nové série Random Mapy. No a tentokrát je to, zase jsem se inspiroval od House a natáčel tolik věcí, že prostě tohle musím natáčet, prostě to je super ty mapy, takže ovšem, samozřejmě na House se můžete podívat, tohle to je v ochutnávkách, je to jmenuje 130 způsobů, jak zemřít. No, ale my už se do toho zase přijíme a mě to hrozně zajímá. Já jsem viděl jenom, že tady se musíš nějak zabíjet. Já jsem to Hamzovo viděl nějak neviděl, ale říkal, že se tady musíš nějak vždycky zabít. Ne, to nápověda. Jo, ok. Full damage, jasný. Naprosto to chápu. Jině. Byste se nějak chtěli zabít, víte co, máte prostě kostku a jo, to se povedlo. No. Ještě, že tady máme pomocníčka. Ne, jenom kumpa. Tohle se musíme nějak umlátit. Full damage. Dobrý, jenom se ještě bych musel. Takže smaria, kam se ještě mezi tím doregenerujou všechny životy, pane bože. Dobré. No, už to nestíhá se regenerovat. Ale ono stačí udělat prý tohle, takže ok. Jako. Určitě vadit nebude. A vám určitě ne. Okay. Takže už si tady bereme jedno, už to je stříčka. Water. No dobrý, tohle, tady se jenom utopíme. Že uděláme, tady to nebude nějak těžké. Ježišmarja. To mě úplně těžky štovalo. Respektive my se ani nemůžeme nějak dostat nahoru, koukejte. To prostě táhne buď tam, ale nahoru mu to nechce pustit. Ok, takže tady se pro ty duše takhle úplně krásně, jo. Je mi líto, ale hra si to žádá. Lava fall. Ježišmarja. Aha. A ježiš, kam se mám trefit, pane bože. Co to, pane bože, je? Amu. Ok, no. Tak tohle upřímně nemám šajné, jak uděláme. Ježiš. Jo. Jestli jste si mysleli, že to bude dělat hodin, tak to ne. Mám ty gravity pouze mám nějaký. Ok. Tak, tenhle stojí. Rozbijím. Spíš rozbiju. Tak, teď pro klid duše se zabiju. Headstone, ježišmarja, tak uděláme. Jenom takhle rychle, tohle stačí, jenom rychlej způsob, tohle vůbec nepotřebujeme, tohle nám úplně bude stačit, tohle nepotřebujeme, stačí nám reálně udělat. Tak, já to nebudu dělat to, protože se prostě dřeva to neumí a nevím co dál. Tady random dám tenhle blok, i když by to penil, tímhle blokem, fuk. To rozdělám takhle do tohohle, tak semka dám tohle, no a nebudu to dělat nějak prostě uděláme tak se prostě jednoduše dobijem těma šípama, což není nějak těžké. Vidíte, stačí se akorát umlátit, nevím jak mám říct. Ball of fire.
A se to zapálíme jednoduše. Jednoduše proklej duše se prostě zabijeme, no. Level 6. To je 30 levelů, nevím, jak dlouho to bude trvat, jsme u levelu 6. Tady. OK. Asi máme vytížit stranu, že to... Ježiš! Já jsem se to uvědomil až teď. Jo, Endville, tak tohle bude hned, tohle jste čtyři dvě rány, no. Možná tři, no. No, tak tři zahrání. Jednoduchý, prosím vás. Ježiš, takovej starý. Starý dobrý redstonák, no. Neméně. No a co my budeme potřebovat? Já třeba bych to tam nějak dostal. Asi nejlépe tak. Jo, přesně tak. A tady se proklik duše zase tentokrát musíme. Trošku elastický. Okay. No ježiš, musíme jako ještě... Jak jsme ho najít, tak... Aha. Bum. Tak se tady krásně... Jump, OK. To bylo dobrý, no. OK, tak to nechápu moc teda. Nether. Nether. Prostě udělat tohle. A fire resistant. Cílej na všechno. Tak se tam nějak zabijem. No. Tak to snad ne. Výbu. Nedal full damage. Ne, mě to nedal full damage. No, už je to zabijí. Já se tady budu tak jako hitlat. Bum, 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 bum. To bylo. No, tady se za mě právě třeba. To bylo. Jo, ok, Blaze Rody. No, dobrý, tak všichni víme asi, jak to bude. Z Blaze Rodu se udělá tohle. A se spojí dohromady. A je Thunder. Potkám nás nějak, kdo by asi ten drak, nebo jestli se spawnem, kde se spawnem, to já nevím. Teď se z tohohle vykopnu. Nebo bych udělal možná rovnou, jakože prostě se podkopnu, no. Jednoduše. Nevím, jak dlouho to určitě budeme dělat, protože jsme teda zasekli tam uprostřed. Takže tak. Takže počkáme, samozřejmě. A, hele, a jumpuju to, no. OK, tak to by bylo Archen. Jo, lučišnická nehoda, OK, tohle znám, tohle moc dobře znám, počkej, já zkusím dát kovejš, no, už dává víc, no, moc dává za, no a půl, tohle bude za, bum, to se dobil, ne? No, konečně. Hunger. Dobrý, jako hunger poušný. No a tady bychom si měli asi na... Jo, hard. Perfektní. A... Tak, se něco odpilu.
něco zabít. Teďka budu skákat, nevím, jestli tomu to pomůže, level 13. Ne, sama, nebudem podvádět, uděláme to tak, jak všem chtějí, že jo. Tady budu různě rozhazovat. No dobrý, tak už někdo může zabít, ne? O tak, když tak lidi přetočte si to, jo, protože... No, ještě čtyři ty, ještě, to dělej, dělej, to říkám. Prosím, dvě ty. Jeden hit. Jo, vyhazil jsem všechny flašky, už jsem klidu. Interfear. Jo, víte, co děláme? Jo, prostě se probugujeme tam. Hotovo. Poušny, random nějaký poušny, witch hat, nevím, moc nebo to. A v té drobě polize, random, to je všechno. No, dobrý, co to mi dělalo, to je instant damage. OK, tady se samozřejmě udusíme, dobré, v písku samozřejmě oto. Tak, dobré. Ne, já jsem blbý, já jsem to online zničil, dobrý. Zase, hej, mě to lidi ničí samo, ale to nedělám já. Odtudu. Okej, odtudu. Co to sakra? O ne, lidi, já v tom nevynikám zrovna moc upřímně. Tomu bohužel nevidí kam, takže na to kašku. Jak jsem to líbil, ne? Look up. Co to sakra? Mě to nezabilo. Jak se mám zabít? Ne, ono mě tam mělo zabít, ono se mě to nepovedlo. Ne. Ono mě to mělo zabít. O můj bože. Ne. O můj bože, já se musím dostat ven. Ne, kde se... No, dobrý, tak. Ach jo. Jak, no. Vážně. Vážně se lidi tohle muselo stát? Vážně, lidi? Proč? Proč? Já fakt nevím. Jak se nám teď zabít? Reálně lidi, já teď nemám ale co dělat takhle. Čekaj, úplně nebudu mít. Jo, dobrý. Tak dáme si lomeno kill, použil. OK, tak good game on, down there, you know. Boom. Jo, už tady. Dobre, já jsem měl tady jedna play caps lock. What the sound? Já jsem na to ani nestih kliknout, reálně. Já jsem na to ani nestih kliknout a ono už to udělalo boom. Okay, tak tohle všichni známe. Ne,
Tak, perfektní. Láva. A jestli to chápu dobře. Dobře, to bylo jednoduchý, no. Sanku blablabla. Já nevím. Dívej se nahoru. OK, tak tu jsi. Dobře, tak tady spíchnou. Popíchaj mě. Perfektní. Utopil. Co? Já jsem si to jenom chtěl pustit. To bylo napsaný to, tak OK. Projdeme v krbu, nebo co to mám, zprejte si krb samozřejmě. No dobrý. Dobrý, už stačí, ne? Wolf pack? Pandingo. Naprosto chápu, že určitě píkmena, nebo zoblená, nebo takže prostě já hru na 1.8 of mixte, takže tady nejsou to ty kvůli, nebo ať už nic nevíte, cokoliv, tak to tady prostě není ještě. Já to tady rychle spawnu, radio, nice, pak bum, no, dobrý, zvíhejte mě. A what comes store? Aha. Jo. Bylo rychlý. Třicet způsobů je vemřít. Jo. OK, takže tady máme nějaký ty komandy ještě. Já si myslím, že mapa podle naprosto geniální. A jako mně se to líbilo lidi, já nevím jak vám, ale mě určitě. No, ale tak to asi uvidíme všechno. Takže tohle video, nevím, jestli můžu říct, nebo to končí. Já se s vámi právě tímto okamžikem loupím. Mějte se krásně. Skládejte básně. A uvidíme se u další mapy. Čau.